Letošní lyžařská sezóna na Bublavě byla pro provozovatele i lyžaře dosti složitá. Počasí se měnilo velmi často, sníh dokonce třikrát kompletně roztál. Za poslední měsíce ale drží stabilní počasí a v současné době jsou podmínky výborné. Jsme spokojení, myslím si, že od toho 10. ledna je to stabilní už a výhled další je, že by to mělo vydržet ještě minimálně do konce února, takže lyžaři můžou být spokojení a všechny vleky jsou v provozu a lanovka také. Má kapacitu 1600 lidí za hodinu a nápor zvládá bez větších front. Výhodou areálu jsou nadstandardně široké sjezdovky minimálně 80 metrů. Na Bublavě pyšníme nejširšíma sjezdovkama v rámci České republiky. Tím pádem máme zajištěnou maximální bezpečnost na těch sjezdových tratích, protože to riziko srážky lyžařů je tam opravdu absolutně minimalizovaný. Byly rozšířeny parkovací plochy i nabídka půjčovny lyží. Novinkou je moderní odbavovací systém. Umožnila nám to i společný skipas asi 16 km vzdáleným německým střediskem Šének, což ty týdenní hosti naši velmi uvítali a využívají to a obráceně taky. Celodenní skipas vyjde dospělého na 400, za děti se platí 300 korun. Každý den je také večerní lyžování až do 21 hodin. Všechny běžecké tratě jsou v provozu a upravené. Na sjezdovkách je asi 50 cm sněhu, mimo sjezdovky 30.